Gymnázium a střední odborná škola v Novém Míčíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředku Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Digitální učební materiál J112 se věnuje součtovým vzorcům. V tomto videu si představíme základní čtyři součtové vzorce a jejich využití při výpočtech. Pro každé dvě reálná čísla x, y platí za prvé, že sinus x plus y se rovná sinus x krát sinus y plus sinus y krátko sinus x. Za druhé sinus x minus y se rovná sinus x krát kosinus y minus sinus y krát kosinus x. Za třetí, kosinus x plus y se rovná kosinus x krát kosinus y minus sinus x krát sinus y. A za čtvrté, kosinus x minus y se rovná kosinus x krát kosinus y plus sinus x krát sinus y. Součtové vzorce můžeme využít při odvozování vzorců pro výpočet goniometrických funkcí dvojnásobného argumentu, pro výpočet některých dalších hodnot goniometrických funkcí bez použití kalkulačky nebo k důkazovým úlohám. Příklad číslo 1. Dokažte vzorec pro výpočet sinu 2x a kosinu 2x. Pro výpočet sinu 2x použijeme první součtový vzorec, že sinus x plus y se rovná sinus x krát kosinus y plus sinus y krát kosinus x. Sinus 2x totiž můžeme rozepsat na sinus x plus x. Podle prvního vzorce se to rovná sinus x krát kosinus x plus sinus x krát kosinus x. Což můžeme sečíst do konečného tvaru 2x sinus x krát kosinus x. Pro výpočet kosinu 2x využijeme třetí součtový vzorec, že kosinus x plus y se rovná kosinus x krát kosinus y minus sinus x krát sinus y. Kosinus 2x také rozepíšeme na kosinus x plus x. Podle třetího součtového vzorce je to kosinus x krát kosinus x minus sinus x krát sinus x. Po vynásobení dostáváme závěrečný výraz kosinus na druhou x minus sinus na druhou x. Příklad číslo 2. Bez použití kalkulaček vypočítejte za a sinus 105 stupňů, za b kosinus 15 stupňů, za c tangent 75 stupňů. sinus 105 stupňů můžeme rozepsat na sinus 60 stupňů plus 45 stupňů. Podle prvního součtového vzorce jej rozepíšeme na sinus 60 stupňů krát kosinus 45 stupňů plus sinus 45 stupňů krát kosinus 60 stupňů. To jsou všechno základní tabulkové hodnoty, takže snadno přepíšeme do podoby odmocnina z 3 lomeno 2 krát odmocnina z 2 lomeno 2 plus odmocnina z 2 lomeno 2 krát 1 polovina. Provedeme naznačený součin a získáme, že se to rovná odmocnině z 6 lomeno 4 plus odmocnina z 2 lomeno 4. Tyto dva zlomky mají stejného jmenovatele 4, takže je bez problému sečteme do tvaru odmocnina z 6 plus odmocnina ze 2 lomeno 4. Kosinus 15 stupňů podobně můžeme rozepsat jako kosinus 45 stupňů minus 30 stupňů, což rozepíšeme podle čtvrtého součtového vzorce, na kosinus 45 stupňů krát kosinus 30 stupňů plus sinus 45 stupňů krát sinus 30 stupňů. Jedná se opět o tabulkové hodnoty, takže snadno přepíšeme na odmocninu ze 2 lomeno 2, kosinus 30 stupňů je odmocnina ze 3 lomeno 2, sinus 45 stupňů je odmocnina ze 2 lomeno 2 a sinus 30 stupňů je 1 polovina. Provedeme součin a získáme odmocninu z 6 lomeno 4 plus odmocninu ze 2 lomeno 4, které opět snadno sečteme. Takže kosinus 15 stupňů je odmocnina z 6 plus odmocnina ze 2 lomeno 4. Povšimněte si, že hodnota sinus 105 stupňů se podobá kosinu 15 stupňů. Za C tangent 75 stupňů. Funkci tangens nejprve rozepíšeme podle goniometrických vzorců jako sinus 75 stupňů lomeno kosinus 75 stupňů. Převedeme na vhodný součtový vzorec jako sinus 45 stupňů plus 30 stupňů lomeno kosinus 45 stupňů plus 30 stupňů. Čitatele tedy rozepíšeme podle prvního součtového vzorce a jmenovatele podle třetího součtového vzorce. To se rovná sinus 45 stupňů krát kosinus 30 stupňů plus sinus 30 stupňů krát kosinus 45 stupňů lomeno kosinus 45 stupňů krát kosinus 30 stupňů minus sinus 45 stupňů krát sinus 30 stupňů. Jsou to opět tabulkové hodnoty, které vyjádříme takže se to rovná v čitateli odmocnění ze 2 lomeno 2 krát odmocnění ze 3 lomeno 2 plus 1 polovina krát odmocnění ze 2 lomeno 2. To celé lomeno odmocnina ze 3 lomeno 2 krát odmocnina ze 2 lomeno 2 minus sinus 45 stupňů je odmocnina ze 2 lomeno 2 krát sinus 30 stupňů, což je jedna polovina. Provedeme naznačené součiny, takže se to rovná odmocní z 6 lomeno 4 plus odmocní na ze 2 lomeno 4. To celé lomeno odmocně z 6 lomeno 4 minus odmocní ze 2 lomeno 4. Sečteme zlomky v čitateli a vejmenovateli, dostáváme odmocninu z 6 plus odmocninu ze 2 lomeno 4, to celé, lomeno odmocnina z 6 minus odmocnina ze 2 lomeno 4. Jedná se o složený zlomek, který upravíme tak, že provedeme součin vnějších členů a budeme ho dělit součinem vnitřních členů. Naznačíme vnější členy a Vnitřní členy. Takže se to rovná čtyřikrát závorka odmocnina z 6 plus odmocnina z 2, lomeno čtyřikrát závorka odmocnina z 6 minus odmocnina z 2. Čtyřky navzájem vykrátíme a získáme tak jednoduchý zlomek ve tvaru odmocnina z 6 plus odmocnina z 2, lomeno odmocnina z 6 minus odmocnina z 2. Ve jmenovateli tohoto zlomku máme iracionální výraz, takže musíme tento zlomek ještě upravit. Rozšíříme ho proto o odmocninu z 6 plus odmocninu ze 2, a to v čitateli i ve jmenovateli. V čitateli tak dostáváme dvojčlen na druhou, odmocnina z 6 plus odmocnina ze 2, to celé na druhou, a ve jmenovateli od z 6 minus od mocninus 2 krát od z 6 plus od 2, což je vzorec A na druhou minus B na druhou. Čitatele tedy upravíme na 6 plus 2 od z 12 plus 2. A ve A na druhou minus B na druhou je 6 minus 2. Sečteme a upravíme odmocninu, neboť odmocnina z 12 se dá částečně odmocnit na dvě odmocniny ze 3. Takže 8 plus 4 odmocniny ze 3 lomeno 4. Odtud vytkneme v čitateli 4, takže se to rovná 4 krát 2 plus odmocnina ze 3 lomeno 4. A 4 opět vykrátíme. Tangens 75 stupňů je tak roven hodnotě 2 plus odmocnina ze 3, což můžeme ověřit na kalkulačce. Příklad číslo 3. Dokažte, že platí tangens pi čtvrt plus x krát tangens pi čtvrt minus x se rovná 1. K důkazu použijeme opět goniometrických vzorců. funkce tangens opět rozepíšeme do podoby sinus lomeno kosinus podle základních goniometrických vzorců. Takže se to rovná sinus pi čtvrt plus x lomeno kosinus pi čtvrt plus x krát sinus pi čtvrt minus x lomeno kosinus pi čtvrt minus x. Podle závorek je vidět, že využijeme všechny čtyři goniometrické vzorce. Takže se to rovná sinus pi čtvrt krát kosinus x plus sinus x krát kosinus pi čtvrt lomeno kosinus pi čtvrt krát kosinus x minus sinus x krát sinus pi čtvrt krát druhý zlomek v čitateli sinus pi čtvrt krát kosinus x minus sinus x krát kosinus pi čtvrt lomeno kosinus pi čtvrt krát kosinus x plus sinus x krát sinus pi čtvrt. Hodnoty gonometrických funkcí sinus a kosinus pi čtvrt upravíme na odmocninu ze dvou v lomeno dvěma krát kosinus x plus odmocnina ze dvou lomeno dvěma sinus x. To celé lomeno odmocnina ze dvou v lomeno dvěma krát kosinus x minus odmocnina ze dvou v lomeno dvěma sinus x. Druhý zlomek v čitateli odmocnina z dvou lomeno dvěma krát kosinus x minus odmocnina z dvou lomeno dvěma sinus x lomeno odmocnina z dvou lomeno dvěma kosinus x plus odmocnina z dvou lomeno dvěma sinus x. Zde je vidět, že čitatel prvního zlomku je stejný jako jmenovatel druhého zlomku a jmenovatel prvního zlomku je stejný jako čitatel druhého zlomku. Protože mezi zlomky máme naznačenou operaci násobení, můžeme tyto výrazy navzájem vykrátit. Takže čitatele prvního se jmenovatelem druhého a čitatele druhého se jmenovatelem prvního. Výsledkem krácení je jednička. Čím jsme skutečně dokázali, že tangens pi čtvrt plus x krát tangens pi čtvrt minus x se rovná jedné.